Audi. Nody se stěhuje. V zemi hraček je slunečný den a Nody je doma, kde si čte svoji oblíbenou knížku. A tak statečný námořník opět opustil přístav a vydal se za dalším napínavým dobrodružstvím. Ten námořník má ale vzrušující život. Pořád poznává nová místa. Ano, to zní jako zábava. Přemýšlel jsi někdy o tom, že se přestěhuješ? Nechci opustit zemi hraček, tlusťoušku. Žiju tady šťastně. Nemyslím opustit zemi hraček. Myslím přestěhovat se někam jinam v zemi hraček. Proč bych to měl dělat? No, mohl by ses nastěhovat poblíž farmy a mít čerstvé mléko. Nebo se nastěhovat k letišti a častěji létat se svým letadlem. Co takhle do centra? Hned vedle prodejny se zmrzlinou. Máš pravdu, Méďo. Když žiju tady v ulici, jsem příliš daleko od veškeré zábavy. Najdu si lepší místo na žití. Nechceš mi pomoct, Méďo? No jasně. Kdy s tím začneme? Hned teď. Pojďme. Nody se bude stěhovat. Ahoj, Nody. Ahoj, tlusťoušku. Kam to jedete? Nody se bude stěhovat jinam. Co? Ty se stěhuješ? Kdy jsi si zabalil věci ve svém domě? Nebalil jsem nic, vidíš? Beru s sebou celý dům. Přestěhuju ho na perfektní místo. A já mu pomáhám. A chápu. Ale myslel jsem, že jsi šťastný tam, kde jsi. Byl jsem šťastný a budu šťastnější, až budu žít někde jinde. Šťastnější? No to uvidíme, malý Nody. Uvidíme. Ráda, že budeme sousedé, Nody. Já taky, milá Tessie. Nikdy jsem nebydlel na této straně země. Je to perfektní místo pro můj malý dům. Bude to taková zábava, až budeme pracovat na zahradě a dávat si čaj, krmit slepice a... Co se ti stalo, Tessie? Teď tady byly moje slepice, ale už je tu nevidím. Kam se mohly podít? Já vím, kde jsou. Kde? Tamhle. Proč jsou ty slepice v mém domě? Do všeho klovají a všechno poškrábou. Zaparkoval si svůj dům na jejich oblíbeném místě. Co mám teď dělat, Tessie? Hodím trošku kukuřice, asi mají hlad. To jsem neměl na mysli. Chci říct, že nemohu žít se slepicemi. Vidíš? Je mi líto, Tessie, ale nemohu se stát tvým sousedem. Budu se muset přestěhovat. Páni, vsadím se, že pan Šroubek bude překvapený, až uvidí, jakého má souseda. Pan Šroubek umí opravit mé auto. Teď budu blízko, až budu potřebovat pomoc. Co to je? To asi pan Šroubek pracuje ve své dílně. Vím, že pan Šroubek pracuje s nářadím, ale netušil jsem, že je to tak hlučné. Na místě, kde jsem bydlel, byl větší klid. A také se to méně třáslo. Nody!
Nody, jsi to ty? Už běžím, Šroubku. Nody, co dělá tvůj dům tady před mojí dílnou? Právě jsem se přestěhoval, pane Šroubku, jsme sousedé. No, obávám se, že se budeš muset stěhovat znovu. Proč? Myslel jsem, že z toho budete mít radost. To ano, Nody, ale tvůj dům stojí v cestě. A já nevyjedu z garáže se svým odtahovacím vozem. Promiňte, pane Šroubku, hned to přestěhujeme. Pojďme na to, Méďo. Mi bydlet na náměstí. Pokaždé, když se podívám z okna, vidím nějaké své přátelé. Zdravím, pane Jumbo. Jste mojí první návštěvou, co jsem se přestěhoval sem. No, já tady nejsem na návštěvě. Já jsem přišel na piknik. Do mého domu? No, asi ano. Já si přesně na tomhle místě dávám piknik každé odpoledne, ale teď tady stojí tvůj dům. Tak si asi budu muset sednout na podlahu. A jo, no tak, dobře. Co je to? Podobně skáčou ty míče. Oni trénují. Trénují co? Skákání samozřejmě. Tohle dělají každý den na náměstí. Ale já tady teď bydlím. To je v pořádku. To jim v trénování bránit nebude. Jo, ustupte ve jménu zákona. Co se děje, pane Poldo? Slyšel jsi dobře, Nody? Dům slouží k piknikům, hraní, malostem a ty tu překážíš. Že Nody zůstat? Je mi líto, ale tady je pro domy zákaz stání. To je v pořádku, pane Poldo. Nevadilo by mi, kdybych bydlel někde. Lidi. No, vidím, že vy dva stěhováním. Celý den vše vyjede. Nejprve vedle Tesí, pak k panu Šroubkovi, potom na náměstí. Ale bylo tam příliš mnoho slepic, skákajících míčů a houkače. Všichni vyčerpaní, že ano, auto? Asi budu muset prostě kroužit tak dlouho, dokud nenajdu perfektní místo. No, já znám jedno místo, které se ti Co je to? Tak se podívejme, je tam klid, žádné skákající míče, žádné otahovací vozy a žádná kuřata. To zní dobře. Je tam legrační soused asi ve tvém věku. Opravdu? A když vyjde slunce, bude svítit stejným oknem, jako svítilo předtím. To zní dobře. Kde to je vše věde? Kde? Ukážu ti to. Měl jsi pravdu, vše věde. Tohle je místo, kde chci bydlet. Ale Nody, tohle je stejné místo, kde jsi bydlil od jak živa. Ne pořád tu stěhušku. Nody se na chvíli odstěhoval. Jsem se dozvěděl, že je to nejlepší místo pro můj domov. Hele, Nody, tohle bylo zábavné. Možná bys to mohl zítří. Medvědí legráci. Ten malý Nody. V českém znění spolupracovali Pavel Dittert, Vladimír Fischer, Radovan Vaculík, Roman Hájek, Bohuslav Kalva, Dagmar Čárová, Pavlína Dittertová, Martin Kolár, Marcela Kyselová, Zdeněk Vencel, Ivana Bu, Helena Bendová, Michal Krobila, Digimedia v roce 2005.